Téměř dokonalý návod k tomu, jak se vyhnout vysokému trestu, když pod vlivem alkoholu způsobíte tragickou dopravní nehodu. Jan Révajs z Chebu odmítl krevní zkoušku na alkohol a soud mu už dnes s jistotou neprokáže, zda před jízdou skutečně pil či nikoliv. A navíc soud mu dnes za dva mrtvé lidi snížil trest. Připomeňme si události z 28. ledna 2009. Na silnici mezi Chebem a Sokolovem se v této táhlé zatáčce vyřítilo 120-kilometrovou rychlostí BMW, řízené Jaroslavem Révajem. Nejprve bočním nárazem odmrštilo protijedoucího Renaulta. Jehož posádka jen zázrakem vyvázla bez zranění. A o několik sekund na to srazilo ještě starší Volvo. Následky byly tragické. Dva mladí lidé uvnitř Volva neměli šanci přežít. A teď to nejdůležitější. Řidič, který tragédii zavinil, známý chebský stomatolog Jaroslav Révaj, do přístroje na zjištění alkoholu nedokázal nadýchat. Krevní zkoušku odmítl. Ze zákona na to má právo. Následně se rozjíždí soudní kolotoč, který trvá už více než 2 roky. Na alkohol ale jakoby se vůbec nepohlíželo. Jednoduše nejsou důkazy a výpovědi svědků, kteří z Révaje cítili alkohol, nestačí. Poznáte, jestli z něj ten alkohol je nebo není cítit, a z něho cítit teda rozhodně bylo. Okresní soud v Sokolově nakonec Révaje za zavinění nehody, při které zemřeli dva lidé, poslal na 33 měsíců za mříže. To se mu ale zdálo moc a tak se odvolal. Když dostane někdo takovýhle trest, odvolat se prostě, mě toho si myslím, že je směšné. To vypovídá o osobě pana Révaje. Státní zástupkyně požadovala pro Révaje podmínku a protože dostal trest vyšší, dál se už neodvolávala. Révaj tak už nemohl dostat vyšší trest. Jelikož si státní zástupce nepodal odvolání, nemohl krajský soud jakkoliv navýšit daný trest. Naopak ho dnešní odvolací soud ještě o 7 měsíců snížil. Podle soudce je Jaroslav Révaj spořádaný občan s čistým rejstříkem a 26 měsíců za mřížemi a 4letý zákaz řízení je pro něj dostačující trest. Pozůstalí po obětech nehody jsou znechucení. Nesouhlasím s tím. Už 33 měsíců bylo málo. Tohle nečekala jsem, že by mu to snížili. Když to řeknu úplně jednoznačně, krásně nám dají návod, jak to dělat, jo. Jezdit, nemusíme dýchat, nebudeme dávat krev, ale v finále jsem neřídil, osoba mě blízká, jsme s tou venku. Soud při svém rozhodování nemohl přihlédnout ani k tomu, že Jaroslav Révaj už skutečně jednou řídil opilý. A to pouhé 2 měsíce před tragickou nehodou v Německu, kde okamžitě dostal zákaz řízení na 8 měsíců. Takový záznam mu ale v rejstříku trestů chybí. Naděje příbuzných na adekvátní trest pro muže, který zavinil smrt jejich blízkých, je tak definitivně pryč. Bratr obětí Josef Voborník ale nepřestává bojovat. Chce dosáhnout alespoň změny zákona tak, aby podobná tragédie příště nezůstala bez trestu. Kristýna Bublová, Televize Prima. K případu doktora Révaje dodám ještě jedno varování. Každý řidič, který havaruje pod vlivem alkoholu, ale odmítne test na alkohol, nedostane automaticky nižší trest. Vždy záleží na posouzení jednotlivých případů jednotlivými soudci. Obecně by ale mělo platit, že ten, kdo odmítne zkoušku na alkohol, řídil opilý. Tedy mělo by to platit. Policie obvinila 40-letého.